Ahoj, teď se spolu podíváme v rychlosti na něco ohledně rehabilitace zápěstí. Ukážu vám 2-3 cviky, jak si uvolnit a posílit zápěstí. Na tohle je vlastně udělaný další video, kde těch cviků máte 10, takže určitě se mrkněte do popisku, kde to najdete. Jedna ze základních věcí je, že máte prostě většinou přetížený tyhle natahovače prstů a ohýbače. No a vy můžete udělat to, že to takhle protáhnete na jednu stranu, na druhou stranu. Dobrý je ještě trošičku vytočit tu ruku takhle do strany, tím se nám to bude víc protahovat sem. A kromě tohohle můžete přidat třeba ještě nějakou lehkou účinku a to posilování může probíhat třeba takhle. To stejný na druhou. A pro víc těch cviků určitě mrkněte na ten odkaz v popisku a tam najdete odkaz na další video. Mějte se hezky.